Opakování geometrické útvary cvičení 3. Přečteme si zadání. Rýsujte na tečkovaný nebo čtverečkovaný papír. Máme zde k dispozici tečkovaný papír, nebudeme přesně měřit, ale budeme měřit ty vzdálenosti jenom tady na ta políčka. Tak nám ten tečkovaný papír pomůže. Co máme rýsovat? Narýsujte čtverec, tak se do toho hnedka pustíme. Vezmu si pravítko, zvolím si délku té strany tři políčka, takže přiložím pravítko k políčkům a od teček k tečkám. 1, dva, tři. Tři políčka. Výborně. Tak a teďka, jo no, já chci rýsovat čtverec a nevím nic o něm. Nebo nic jsem si nepřipomněl. Mám jednu stranu. Na čtverec potřebuji čtyři strany a stejně dlouhé. Tak fajn, teď už trošku mám větší představu. Tak budu pokračovat tou svislou stranou, no ale teďka jak to mám chytnout, aby se mě ruce nekřížily. Takže pozor, pokud jste praváci a rýsujete pravou rukou, v pravé ruce máte tušku, tak levou rukou chytněte pravítko, přiložte ho k tečkám, ještě malinko narovnám, tak přiložím k tečkám. Levou rukou držíte a pravou rukou jeden, dva, tři. Tak, to byly praváci. Leváci pravou rukou drží pravítko a tou jejich šikovnější levou rukou narýsují druhou stranu, vlastně už třetí, taky přes tři políčka. Máme? Bezvadný. Tak. A teďka dorýsujeme tu poslední stranu. Tam už praváci a leváci nemáte problém, protože takhle vodorovně se vám to rýsuje lépe. Opět praváci si přidržují pravítko Levou rukou a pravou rukou narýsují leváci. Obráceně. Tak, jak se mě povedl ten čtverec. Dobrý, ale byla to fuška s tím pravítkem. Čtyři strany, všechny stejně dlouhé. Čtverec je narýsovaný. Co máme narýsovat dál? Narýsujte trojúhelník. No, přece jenom mě to tady s tím trojúhelníkem nebo s tím pravítkem jde trošku hůř. Já si trošku pomůžu, abyste viděli, jak to můžete dělat. Takže vy můžete spojit takhle tečky, takto tečky a takto a budete mít narýsovaný trojúhelník. No a co budeme rýsovat na konci? Narýsujte obdelník, tak pozor, obdelník nemá všechny čtyři jeho strany stejně dlouhé, ale má vždycky stejně dlouhé ty protilehlé. Takže já si zase trošku pomůžu tady ty protilehlé strany budou mít délku dvou políček, no a tady jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, šesti políček. Takže takhle dorýsujete a takhle dorýsujete. Samozřejmě vy pomocí pravítka nebo i trojuhelníku. Takže dejte se do práce, ať se vám práce podaří a narý, naučíte se rýsovat čtverec, trojuhelník a obdelník.